zas to by u dalšího se sejí na mistři. No, teď se jim odesvírá a radši na ní kde. Jo, suhuji vám, ale to už je plný. Jump. Efekt. Ne, jakože je to jený, tam ten mini base. Ne, co asi mi bylo? Tak se máme. Můj survivor a tady už čekají na něj naše infekce tam ještě je vyklady jo a bato. Nežím, že to tři spadlo. To bych je rád. Ne, no půjde na to. A zase mi štřupují na tohle. Jste to bíl. Takže střih. Tak po střihu. No a co tu bude, jo? Co máme, já po konici. Nevím, co tady já jakože sám. Je větší lidí. Co mi se klidě, tak to už jenom tři. A. No, vše jsou tři. Vidíš, kdo jsem tady sobě. Pojď. Aha. To super, to určitě nebudu. Nevejde, jak se to bude. Už se můžeme vždycky dožívat. Ne, už zase. Proč? Nic,
Za vlastně jako spíjem. Dostanu samozřejmě. Až po škole. Tomorrow is so